Vítejte u posledního okýnka v letošním virtuálním adventním kalendáři. To okýnko číslo 24. Přeji vám krásný štědrý večer, pokud se díváte, nebo štědrý den, pokud se díváte dneska, kdy to vyšlo to video. Pokud se díváte po Vánocích, tak vám přeji hezké vánoční svátky. A jdeme na to poslední okýnko jsem si pro vás vybrala vánoční kroniku. Je to vlastně taková knížka, kterou si každý rok doplňujete. Myslím si, že je to jako super dárek třeba pro rodinu, která zrovna má čerstvé miminko a může začít od toho prvního roku toho miminka to vyplňovat. Já vám přečtu, co tam je napsané takhle z začátku. Je to taková kroužková vazba, je to pevná obálka v kroužkový vazbě. Přečtu vám ten úvod teda. V dnešní úspěšné době jsou Vánoce skoro jediným obdobím, kdy se sejde celá rodina. Děti rostou, dospělí jsou rok od roku moudřejší. Tato kronika uchová vaše cenné vzpomínky z Vánoc na památku, ať na ty krásné chvíle pohromadě můžeme s úsměvem vzpomínat. Tak a tady je to prostě několik stránek, já nevím, třeba dva, jako pro 20 let, nebo na kolik je to let. Je tady vždycky rok, tady jsou místo na vaší fotku, nebo prostě na fotky, víc jich tam může být. A vždycky tam je napsaný. Na co hezkého z uplynulého roku budeme vzpomínat? Nejoriginálnější dárek a z letošních Vánoc si budeme pamatovat. To se můžete vybarvit. A je to vlastně každý rok stejný, akorát to tam je jiný obrázek, vždycky na to vybarvení pro ty děti. Jo, jsou tam vždycky úplně stejné jakoby otázky. Tak. A na konci ještě, řeknu, co tam všechno je. To je taky hrozně hezký. Je to hrozně hezky graficky udělaný. Je tam docela dost těch let, to možná bude více než 20, možná bude třeba 30. Tady jsou místo na vaše oblíbené vánoční recepty, k uchování pro další generace. Tady je recept na přibližný čas přípravy, co budeme potřebovat a tady postup. Takže tady máte recepty, je jich tu docela dost na vánoční cukrovíčka. A tady jsou naše vánoční zvyky a tradice. Jak trávíme naše Vánoce, jaké zvyky a tradice dodržujeme? Zaznamenání památku pomocí slov anebo kreseb. Můžete tam i kreslit, jestli chcete. Místo pro další obrázky a fotky, které se nevešly k jednotlivým rokům. Nejlepší hlášky našich 20 let. Našich 20 let Vánoc. Takže 20 let, je to na 20 let. A takže to je ta vánoční kronika. A vy si o ní můžete, tady ještě druhá strana. Vy si o ní můžete zasoutěžit právě pod tímhle videem. Napište mi do komentářů, co jste si letos k Vánocům přáli a jestli jste to dostali. Pokud píšete ještě před tím, před nadílkou, tak napište jenom, co jste si přáli třeba. Co jste si přáli úplně nejvíc. Já jsem si letos úplně nejvíc přála piano. To uvidíte, jestli ho dostanu nebo ne. A odbírejte můj kanál a já z těch komentářů vylosuju náhodně jeden, který vyhraje tady tu kroniku, ale musíte tady odbírat můj kanál, já to budu kontrolovat a tomu teda tu kroniku pošlu. Ono se to dá doplnit ještě zpětně po Vánocích, takže budu to posílat hnedka po Vánocích. Budu losovat, to se můžeme vlastně domluvit kdy. Takže to dáme do konce roku, do 31. Tak 31. vylosuju výherce, uvedu ho na Instagramu a na Facebooku a uvedu ho i pod tímhle videem, asi do komentáře, nebo to dám přímo do toho infoboxu a dám to i, budu i komentovat ten výherní komentář, abyste o to nepřišli a poslali mi třeba adresu. Nepište ji do komentářů, nechci, abyste psali takovýhle informace do komentářů, to je vaše soukromá informace, ale pak se spojíme určitě a napíšete mi ji. Tak, doufám, že se vám soutěž bude líbit. Já těším na ty komentáře, těším se na to, co si vyberete. A užijte si krásný vánoční svátky, hlavně v klidu a pohodě. Doufám, že jste s rodinou a mějte se krásně.